Chutná flaška. Frontside. Frontside. To bylo trošku mimo, to nebylo přes. Nazval bych to vesničani ve městě, ale se chtěl napít. To je labušník ten kluk. Ahoj lidi, tady je Šárka po půl roce, vítám vás u nového vlogu. Víte, do prdele, ono se vypl záběr lidi. Mega dobrý, ne? Lidi, mega v pohodě. V pohodě, a teď pojď to, jako brusle ze zadu, jo? Co je? Co je za problém? Bude se mi smát? Máš na videu, lidi. Kterou jsi chtěla. A máme ji my, nemáme. Ne, já jsem ji nechala doma, promiň. Já jsem ji nemohla najít, lidi. Nevíš se nějaký prokaudy jinak. V pohodě. Hele, Barča už udělala jedno kolečko. Já už jsem ujela kolečko. Já se tady zatím jako otočit jenom dokola. To zvládneme. A to je základ, víš co? OK, v pohodě. Mám to, jedu. Jo, pojď. Lidi, oni tam umřou. Smrt v očích. Ale něco si s tím přední přijde asi pamatuju, jakože zatím jsem trošku rozjedl, já ti to přeju všechno. V pohodě. Tak, no, těšíme se na pivo, ale dnešek zatím úspěšný, nikdo se nerosekal za ty 3 minuty, co tu jsme, takže výborný. Musíme si vymyslet taktiku. Co je můj dnešní úkol? Dnešní úkol Šárky je tu nějaká paní, tam natočí. Já ji nevidím vůbec. Musíš ukrást tý paní tu čepici. Já jsem mi to říkala, to je dnešní úkol. Tvůj dnešní úkol je dojet za tou paní, čapnout jí tu čepici a odjet pryč. Ale ještě se musíš jako se naučit bruslit. Ale to pak zvládneš. A musíš za ní mega dojet a mega rychle odjet pryč, aby si tě nevšimla. Aby nestihl zaregistrovat, kdo to byl. Takhle dobrý. Já neumím ani jezdit, ty vole, ty si vůbec nestěžuj. Yeah. Tak já jedu. Hele, já se musím odvázat. Tak pojedu. Tak se mě chytneš a já budu jezdit a ty se budeš jen držet. Ne. A ty budeme vláček, budeme všechny 3 takhle. A jak potom zabrzdím? Já se pak rozmrdám. No, potom budeme všichni muset se nějak rozdělit a narazit do menty. No, spadnout. No. Já už se to jenom kymácím, když stojím na tom. Hele lidi, nádrž to. Já jedu mega daleko. Ahoj. Pozorovala, ale tam do mě úplně najebal nějaký kvěček, prostě maliký. Tak možná, že je to čurák. Úplně mě se
Tak ukaž, Šárko, co zatím zvládáš. Výborně, ona je úplně šéf. A furt se nerozbila za těch 5 minut. A my taky ne, takže úspěch. Bolí mě. No, nový nechci. Jsou baddies. Čupky umí bruslet. A my tady sedíme na lavice. Já nejdu už tam nikdy. Mám zlomený koleno, vole. Co mám kurva dělat se zlomeným kolenem? Jako bruslit? Operaci kolena. Tak aspoň ti popíšu ten pocit potom. Tak jo, a já na ní půjdu pak taky. Udělej ten obličej, jak dělá ten Grinch. Na té fotce. Já neumím. Tak já to udělám. That feeling when knee surgery is tomorrow. Udělej. Cože? Chodíme sem. Co to je za pedofily? Jo, no a jo, vy ještě nejste dospělí. Ježiš, to musíme brečet. Jak prdel, ne? Jsme dospělí, my pak budeme na pivo, a to nemůže vidět YouTube, že nejsme dospělí. No, vy vypadáte mega vyspěle, dospěle. Perčo, ale jim už je 18, tak to musíme pryč. Jo. Co peďáci skurvený? Oni nás nechtějí, protože jsme dospělí. Nikdo nás nechce. Kdo nám zaplatí to pivo? Co se počneme? Nám zaplatí tu operaci těch kolen. Já chci lobotomii, kdo mi zaplatí lobotomii? Dream piercing. Lobotomie. Holky, vám už bylo 12. No. Narozeniny. 12. Tak to ještě můžeš se mnou jít domů dneska. Si berem, mě jste dál už. 12. Mně ještě 12 nebylo. Nebylo 12, tak to můžeš taky se mnou domů. Fakt? Ty vole. Ty spousta. Já ti udělám pohár. Jako dětka. Tak jo? Jupi. Kočičky, no to mám doma hodně taky. Tak jo? Lidi, už nebruslím, vidíme se zase za rok na bruslích. No nějaký zmrdne na špagel a ten tam prostě. Každý jí tady chtěl zmlátit, brusla dostala tak 15 minut. Každý jí tady srazil třeba 3 lidi doslova. No to je tím, že je emo, víte. Prostě koukněte se na mě. Kdo by jí nechtěl srazit lidi? Kdo by jí nechtěl napálit? Vidíte? Sama Každý by chtěl sejmout. Co ti je? Co ti je? Ty more. Co mega udělal? Počkej, tady ta, to je moje kořist. Či jdeme hledat děti. Predátoři versus děti. Tam tu si vybírám. Počkej, já potřebuji nějaký osamocený. Tam to je osamocený. Sakra. Pojď honem, šup, vemo. Barča jde na úlov. Lidi, jedeme tady. Prostě hromadný. Brzně, More, brzně. Čím ale ty vždycky dropneš tohle, jo? Ty prostě pojede a ty. To je moje nejoblíbenější tady ještě krát. Udělej to ještě. Pohodě, a pojede na končenu. Tak jo. Tak počkej, teď tě tady povezeme. Jedeme. Šáry, že už úplně v prdeli. V pohodě. Já nemám žádný problém. Co řekneš, Šárko? No to pivo. Kolik? Kolik? Dáme jedno kolečko a jdeme. A oni se už musíme jít prostě skácet, jako. Holčičky, ale já vám koupím pivečku, když mi pak taky to uděláte službičku takovou. No samozřejmě. Jsou ty 12, víš, Marčo? Jsou ty 12, jo? Ne, já to neřeknu na video. Řekni to. Řekni třetí. Blowjob není nevěra. A já mám holkonová kluka. Ale to je na albu, já to nemůžu. Jo, to nemyslela já. Jo, kecáte. V 11 takový věc. Těším se. A na co, na holčičky nebo na pivo? Na oboje. Holčičky s pivem.
A pořádně, Barčo, hezky, princezna. To je takhle se ti vyhrou, čuráci. Teď jsem se šla do malého a cítím se fakt dobře lidi. High five, ale nebudu skákat. To tam nemůžu dát. Nemám ráda jenom jeho. High five. Autismus. Autismus. Jdeme do píči. Už tady nemůžeme mít ani sekundu. Schod. Všichni jsme to zvládli. Já teda, hele, někdo to zvládl lépe, někdo to zvládl jako hůř, ale jdeme to zapít. Ale jdeme na pivo, lidi. Tak jo, už jsme zpátky na nohách. Náš emogent je zpátky na nohách. Já bych mega šla na Krimišov, protože to tak přizala to odráží do píče, tam na Krimišov. To říká. Komu to říká? Nedáme cíku, než pojem na pivo to. Tady to vypadá jako, že nás zapomne každou chvilku na té stěny. Já dám. Tak jo. Tak, hele, uděláme nějakou transition a objevíme se v této na pivu. Jo, myslíš, že Jo. olizní tu kameru. Takovou tu točící a budete si zase na špatnou stranu. Hele, lidi uvidí, hele. Uděláme jinou transition, prostě. Teď se dozvíte, jestli jsem se po půl roce naučila dělat transitions. Já nevím jakou, ale. Něco s těma popelnicem. Tak teď vlezu do popelnice a vylezu v jiný popelnici. Než vole, jak zablůfej se vole. Vykrademe to tady. Transition. Spoko kokot. Lidi, ono mega sněží. Lidi, už jdeme tady zdravé gastovní, mega sněží. Je smutný, jak můžeš si najít kluka. Nevyšlo to. OK, lidi. Já jsem dělat respondenta. Já taky udělám tak. Čuráček. Kámo, Šerka má úplně dobrý podpis, já jsem se naučit nějaký super ozdobný písmo. Podpis byl nějaký. Kámo, to ani nevypadá jak B, čumte. To nevypadá jak lidi. Miluji děvky, lehký, starky. Teď jdeme domů. Pa. Tak se vidíme se zase zítra. Vidíme se dřív než před Silvestrem teda. Ano, vidíme se. Vy se mnou vidíte zítra už. Pa. Šťastná veselá dobu. Ahoj, tady Šárka. Právě, aby jsem vás uvedla do děje, právě se snažím ozdobit vánoční stromeček. Tento stromek už máme dobrých 7 let. Nesnáším zdobení vánočního stromečku, ale budu to muset udělat. Takže pojďte se mnou, jdeme si ozdobit vánoční stromeček. OK lidi, jak můžete vidět, tak jsem stromeček už je krásně hotový, už jsem to dozdobila, je to moc pěkný. Právě balím dárky. Jak vám můžu ukázat, tak tato aktivita mi opravdu jde. Je to super, vlastně to baví hlavně, je to, ale já vám budu udělat haul, co jsem koupila Danečkovi. Pro Danečka jako první mám takovouhle super custom beanie, co jsem udělala. Dále tu máme Pokémon kartičky a tady tu píčovinu, protože k Vánocům se mají dávat jen píčoviny. A jelikož mu to dneska tak moc dá, to balím dárku, tak mu to hodím tady do této super taštičky. And since I've got to go, Ohio. Dobrý den, jsme zpátky.
Nemáš maminku? Někde v divočině. Já jsem se těšila na tvým maminku a ty nemáš maminku doma. Ukáž v divočině někde. Ahoj, Danečko. Ahoj, Danečko. To byla nejhorší cesta mého života. Já jsem se spotila hodně. To roztrát celou tu. Můžu roztrát celý to taštičku. Můžeš to roztrát, všechno můžeš roztrát. To je krásný, šárko. Líbí se ti. Ano. O můj bože. O můj bože. To je nejlepší, ne? To jsem si zkusit nahlavá, nemusí to bude, ale. To si děláš prdel, to je fakt v píči, jo. Dobrý, počkej. Vršek. To je nejlepší, ne? Já to mega, I'll make it work, kámo. Teďka jsem úplně v životní fázi. No ale... mega, já jsem se bál, že to bude velký, ale je to úplně přesně. Je úplně dobrá. To je fakt nejlepší. Halo. Aspoň. Brick game, protože jsem bricked protože nemáš rád blockbass, tak jsem ti to koupila, aby jsem ti to připomněla. Už to budou baterky v tom. Já si nemyslím. Hele jo, jsou tam baterky, jo. Jdeme mi aspoň 3 hodiny teďka. Oh shit, ok. To je tak milion her, kámo. Fakt jo. Já se v tom o tom musím vyznat. To bude složitá věc. Takže to musíme spolu o tom zjistit, protože tam se furt zapomíná něco jiného. Pokémonní kartičky, dámy a pánové, jdu otevřít. A to jdou otevřít. Má tady neskutečnou celou rodinu, to Gepyho, protože je cute as fuck a miluju ho. Co za koimbec? Pak ty trošku. Jdem na něj. Jdem. Já z něho cítím úplně dobrou auru. No tak akorát doufám, že bude dobrá aura. Ale bílej kód, já nevím, jak to funguje, jestli to je černý, já vůbec nevím. Let's get it. Fire! Až na to, že ne. Dobrá. Azumarill, to je taky mega cute, já miluji UV Pokémony, lidi. Takže... To je taky mega kámo, ta jsem koupila UV prostě, ty jsi to sestavila. Ok, tak nic, tak to vypadá už jako ty. Jo, taky docela dobré. Jo, je super. To je tady mega thick. Ancient Explorer's Guidance. Je černý, jak jsme nelíbí. Shit. Iron Hand. Mortis, ten docela dobrý, ne? Čvaně. To je mega dobrý. Kůň. Teďka to mám říkat ještě jedna karta a pak bude to, po čem musíme jít. Ne. Ale je to holo aspoň. Já myslím, že to je vždycky holo, ale je docela hezký. Jakože já ještě dám tady toho takovýho hustýho holo s tady tím. Takže vlastně dobrý, ale Uvucoin. My 3 králové. Iron Torrents. Děkuji. Dobrá čura. So fajn to shine. Ahoj lidi, vítám vás zpátky. Tady Daneček. To už vlastně víš, že jsem zpátky, že jo? Jo, už to říkal We are so back, guys, we are so back. We are so fucking back. Takže teďka jdeme. Nebyl Ježíšek totiž, už vlastně už taky vlastně už Ježíšek, oni jsou všude už Ježíšci prostě. Všude jsou už. Co, prostě. Kdyby někdo pochyboval, tak prostě k těm starším dětem už to chodí prostě trošku dřív, že jo? Aby večer měl čas na ty menší děti, že jo? Jako já. Neexistuje. Jako já, abych taky měla čas na ty menší děti. Ty jsi vůbec můj time to shine teďka, já si chci, že Ježíšek neexistuje. Tak znova, tak to řekni znova. Pomoc se mi někdo, prosím. Takže jdeme odnést nějaký ten dárek, nějaké to podarování. Pak máš taštice, ukaž nám tvoji tašku, Danečku. Merry Christmas. Takže jdeme, je teplo, jsou Vánoce. Krásný outfit. A jsou Vánoce, dámy a pánové. Dneska jsou Vánoce. Vánoční nálada emo ve vencích. Merry Christmas. No tak jo, ty vole, tak já se s váma, když se vám ozvu. I s Natkou se vám ozvu. Tak jo, Hack to on that thing. Ja.
Ahoj dámy a pánové, právě se nacházíme pod Vánočním mostem. Je to moc pěkné, máme tu vánoční sešlost. Takhle tady pod mostem. Takhle nějak vypadají Vánoce v Chebu. Tak budu bydlet, až neodmaturuju. Wow, OK. Hell yeah. Já bych chtěla tam to kolo. Tam to kolo, co tam je? Daničku, vem ho. Vytlačím ho nahoru, ne? Vem ho. Co tam? Mamincek Vánocu. No, taky tam zvedne. Byl s tím kamerem. Já vůbec ne. Asi jo. Čekej. Já vím. Ten mím vytlačí fotografi. Já vím. Já nevím. To jsem byla já, lidi. To tvoje máma. Už to je koule. A nejde kolo na fetu. Já se s váma rozloučím, já vám potom udělám něco. Hold, to jsem dostala k Vánocům. A teď střih a Vánoce. Já nevím, jak vypadám. Taky na hovno. Super. Lidi, jsme tady. Cheb, vánoční trhy. Nelehce pod vlivem alkoholu. Nejsme, přestaň. Nejsme. Právě teď se chystáme jít do kostela, lidi, do kostela na půlnoční mši, jen tak se lehce popovídat s Bohem a tak. Mám tady s sebou Před večeří jsem se Čiggermeistera, protože občas se na Boha... A pak jdu spát a ráno znova. Kameruška na pět, kdo může mluvit první? Kameruška. Takže jsem si prostě pověděl svůj Jägermeister teďka. Občas si člověk musí trochu popít, aby se mohl popovídat s Bohem. Takže jdeme na půlnoční mši, jenom si to moc užít. Já jsem si Vánoce moc užil, Vánoce byly super. A no vás rád lidi, jsem rád, že jsme zpátky. Že jsme jakože so fucking back, kámo. So fucking back. To teď můžeš ty, Maru. No tak já jsem si Vánoce užila, jsem teď tady prostě s mýma jako nejbližšíma lidma, takže super. Před večeří jsem se právě, jak už jsem říkala, jsem se pomodlila, teď se jdu pomodlit po večeři a spát a ráno odznova. A takhle to dělám před každým jídlem a po každém jídlu a bylo to fakt fajn, až na kapra, který ho teda jako... Ale jinak super. Tak a to je vše a nepijem nikdy lidi. Ale kde je nějaká hospoda otevřená? Hospoda otevřená. U mě doma. Já tam mám hospodu. Jdem na tu Elko. Nejstarší bude ty. Ne. Vůbec. On nejstarší. 18 jsme taky. Fakt jo, ty píčo, fakt jo. Jo. Já to piju, tak jde to do piči. A to nemůžu, Šárko, nech si to prosím. Kolik hodin? Já mu to pak dám, asi ho dělám. Já pojď, já ho zaplatím, jako jde pivo. Nemůže, buď na kostela. Kolik je? 45. 15 minut ještě potřebujeme, vole. Potom. To je o půlnoci. Já mám jít na pivko ještě já do jsem taky hodil, já jsem ministrant. On je ministr na chození do kostela. Na Slovensku jsem byl ještě ministrant. V kostele. Majster. Majster. Já vám zaplatím jedno pivo, každému. A my jíst nechceme teda, brácho. Ale jediná hospoda, co tady je, tak je tady na tom rohu. Já vám zaplatím jedno pivo. O, kam to budu chtít? A na pivo. Dá? No, dá. Dá? No, ještě. Na pivo. No, tak aby řeky do piči. Jdeme, kluci? Jdeme do kostela. My se musíme pomodlit. Ale můžeme vám dát, jestli chcete do Božkova. Jo, dám si, jeme. Tak si. Já si dám. I bez kolik. Já to znám. I bez Coca-Cola. Co hospoda? Tady jdem, a každý má alkohol. To mi pán Boh neuverí, do piči, já jsem už do kostela v Chebe. To mi nic nevede. A že kdo chodí v Chebe? Do kostela. Do piče. Ne. Musím se napít. Tak daj ještě. A my jdeme. To mu ne. Daj si to, Daj si. Tak nechcem. Mojko. Něro. Ne, Mojko, Něro. Jak jsi z Odžiliny? Brat. Odžiliny, chlapče. Odžiliny. Dobře. Se ospravedlňujem. Já jsem si dal tak pivo a dárci vodky. No a teraz aj rum. No to nevadí. To se nepočítá. Zákusek. Áno, taký dezert. Vánoční. Já vám povedám do piči, já vám kupím. Ale my nechceme nič kúpiť. Všetko máme. Všetko, čo sme chceli. Ale já vám Sme kupím. teraz dostali k Vánocom.
A my už nic Já jsem nepotřebujeme. nedostal, já si musím sám na to vydělat. Komoc, kdyby si něco mal, tak ti dám všetko, čo môžem. Nemám nič. Iba holý kokot mám. Holý kokot. Holý kokot, nic A jeho nemám. to já vám koupím, každému jednomu. A kde? Veď nič nie je otvorené. Nič. A žiadna hospoda, nič takého neotvoreného. Nič. Tak proto chodím do peči po chebu A hľadaš alkohol, no? A dáš to. ne alkohol, hledám, co je kde otevřeno. Hej, no tak toho nebude veľa. Ne alkohol. Otevřenou Kúpim koupím. najviac iba. A kto je to? To neznáš takéhoto? Jo, nejsem stále to do piči, mě se ptáš do piči. Pozri sa, to znáš toto? Prečo ide takto? A to zvolený. Počúvam muziku. Ja keby som bol zvolený, tak nepočúvam muziku. Ten nič nemá, ale vyzeráš na podobu. Pustí koľko máte. Jdeme. Koľko je? Máme 10 minút. 10? Musíme ísť. Na polnočnú nemusíš presne prísť na polnočnú. Musíme presne prísť na polnočnú. Nám neodpustí. Veď to znáš, veď si tiež chodil. Tak čo? Ja som ministr 10 rokov. Ja viem, veď si mi to povedal už. No. Ale on to vidí a my musíme ísť, sme ešte mladí, tak čo? Presne vieš, ja mám ísť tam, nie tam. Tak di, my sme radi, že to bolo. Kebyže bola otvorená, tak ideme tiež. Ale keďže nie je, Není, som si povedal, že je. tak ja neviem, ja som iba, že kebyže nejaká bola, tak je tamto. Ja aj do kostola, do piči, ja nemôžem ísť. No tak sa musíme rozdeliť. Čo nám zbýva? Ja, Dobre, ideme, musíme ísť. Maj sa pekne. tak sa pobudujte za mňa. Iba si a Patrik, maj sa pekne. Pekný večer. Ja som vás potkal. A nie je ti zima? Není. Dobre, tak sa maj, bratko. Maj sa, čau. Kam že jdeme? Ideme do kostola? Lepšie ako cintorín. Ideme. Áno? Jo, mám to. Asi většinu. To je mega dovolísku. Holy shit. Wait. I can't believe I got my skin in front of. Holy shit.